Pěkné odpoledne vám přejeme. Jsme rádi, že vás můžeme uvítat na první besedě, kterou pořádáme jako doprovodnou akci v rámci letošního folkového festivalu v prázdniny v Telči. A naším prvním hostem, naším velmi milým hostem je paní Dana Hábová. Paní Hábová patří mezi naše špičkové překladatele a tlumočníky. A vy, co se díváte na ty kvalitní filmy zahraniční, tak většinou končí takovým dodatkem české titulky Dana Hábová. Tak to je tato paní. A... Jak vy asi víte i lépe než já, tak ta beseda se měla konat v kině, co jsem si myslela, že by bylo takové vhodné někde v přítmí, kde by nebylo moc vidět, hlavně na mě, takže jsem trochu zděšená tady z té situace takhle vystupovat na náměstí, a tak jsem si okamžitě vzpomněla na spisovatele Doktorova, který byl nedávno v Praze. Pokud čtete Lidové noviny, tak ta historka nebo veselá příhoda, kterou vám chci sdělit, se tam také objevila v rozhovoru s ním. A on vyprávěl o tom, jak ještě když byl mladým začínajícím spisovatelem a ragtime měl v rukopisu, tak už ho zvali na taková ta čtení, která v Americe jsou populární, že spisovatelé jezdí po různých městech a tam čtou ze svých knih. A jednou přijel do takového menšího provinčního města, kde měl vystoupit, a když přišel do toho sálu, tak tam seděli jenom asi v druhé řadě tři lidé a přesně za nimi seděli taky tři lidé. No tak on si řekl, že to nějak překousne, sice mu to připadalo takové ponižující, ale řekl si, tak už jednou jsem tady a je to zaplacený. Tak přečetl nějaké ukázky z ragtimu. No a ty lidé celkem jako nereagovali, jenom tak na něj strnule hleděli, tak on to celé přežil, všechno jako přečetl, ten svůj počet stránek, a pak když to skončilo, tak ti první lidé, co seděli ty tři vepředu, tak začali tleskat, a ti, co seděli za nimi, tak jim takhle dali ruce na ramena, a pak se ukázalo, že hlavním průmyslovým odvětvím, jak on to říkal, toho města byl Ústav pro choromyslné, a to byly vlastně tři chovanci, které tam z jakého důvodu přivedli, ty seděli v té přední řadě a tam to byli tedy ti jejich strážci, kteří je potom zase odvedli, tak vám, že tady to dopadne trochu lépe. Já bych měl paní Hábová otázku, první otázku k Letní filmové škole, která letos byla výjimečně v Jihlavě, ne v Uherském Hradišti. Vy jste tam byla jako tlumočnice nebo překladatelka těch filmů, vy jste seděla u těch stolečků vzadu a tlumočila nebo překládala přímo film, který vám zvuk, který vám šel do sluchátek. Proč jezdíte na takovéto akce, jako je zrovna Letní filmová škola? Tak patří to k mému povolání, také se musím nějak živit, jako ti američtí spisovatelé, co jezdí na ta čtení a taky si tím přivydělávají, a na Letní filmovou školu už jezdím několik let, a protože tlumočením filmu se také živím řadu let, to neřeknu přesně kolik teď, tak to vlastně pokládám za přirozené, je to součást mojí práce. A součástí vaší práce tvoří Letní filmová škola nějaké zvláštní místo, nebo to berete jenom jako... V mém srdci nebo tak, ano, no, tak to rozhodně. Když tady není Jiří Králík, tak to tady mohu takhle oficiálně říct. Letní filmovou školu mám ráda, stejně tak ale i Karlovarský festival. Je to pro mě i příležitost vidět filmy, nejenom pracovat. A jak se na takovéto, na ten film, jak se připravujete? Když třeba pro příklad řeknu, že byste tam překládala film Poslední pokušení Krista, jestli se nemýlím, film byl v angličtině a vy jste musela tlumočit do češtiny. Jak vaše příprava vypadá na ten film konkrétně? Tak konkrétně, abych vám odpověděla pravdivě, tady u toho filmu hodní lidé z České televize přivezli dokonce už titulkovou listinu, protože to je film, který běžel v televizi, takže ta příprava byla v podstatě nulová. Tam jsem si vzala tu titulkovou listinu a potom už jsem se teda trefovala do toho, co říkali, akorát tam chybělo na začátku asi pět stránek a potom něco uprostřed, s tím musí člověk jako počítat a nějak se s tím
vypořádat, ale to není typická situace, to je spíš neobvyklé. Jinak jsem ráda, když je k filmu scénář v originále, to dokonce jsem i radši, protože když se někdy stane, že dostane člověk už český překlad nebo titulky, tak potom třeba tam narazím na něco, s čím nejsem spokojená a to mě nějak otráví, nebo mě to vyvede z míry, nebo ještě to popletu. A jinak to teda na festivalech vypadá tak, že většinou k filmům máme scénáře, takže tlumočník si je předem přečte, trochu si je připraví nebo si do nich může načmárat nějaké poznámky a pokud nejsou, tak se snažíme, aspoň třeba ve Varech nebo i v Hradišti jsme to s kolegy dělali, nebo v Jihlavě letos, že jsme si z toho filmu, který jsme vůbec neznali, kterému nic nebylo, nechali pustit třeba aspoň první a poslední díl, to je aspoň taková moje metoda, když není čas si ten film pustit celý a ten poslední díl, hádejte proč, tak třeba to hned prozradím, tak poslední díl proto, že na závěr běží titulky, ve kterých jsou i jména postav, což je důležité a možná to někdy ani toho diváka, který překladatele sleduje, nenapadne, že ten tlumočník se toho vždycky velice děsí, jak se kdo bude jmenovat, protože jsou mnohá jména, která jsou si podobná, tak potom je to takový trapas, když uprostřed filmu teprve odhalíte, jak se někdo správně jmenuje a teď ho najednou přejmenujete, tak si všichni myslí, že teda opravdu jste někdo, kdo ještě ani se nedoučil ten dotyčný jazyk, tak to pokládám za důležité. Nebo taky na závěr někdy běží takové titulky, jako koho na kolik let zavřeli a kdy ho pustili a podobně, tak z toho můžete potom odhadnout, co se třeba odehrálo uprostřed filmu a ten prostředek už třeba ani nemusíte vidět a když máte štěstí, tak zrovna tam se nevypráví nějaké komplikované anekdoty. A stává se, nebo v současné době stávají se vám nějaké kiksy? No tak to se stane vždycky a já třeba za kiks i pokládám a někdy prostě se chytám za hlavu tam v té tmě, kde to nikdo nevidí, když ten film neznám a teď se mi třeba nepodaří slovosled nebo něco neřeknu tak, aby to neznělo správně česky, tak to už mě osobně mrzí, proto si myslím, že je vždycky lepší se na ten film připravit. Jak je to možné, tak si myslím, že co nejsvědomitěji by to ten tlumočník měl udělat, přečíst si ten scénář a i když je tam nějaká páseň, nebo tak neříkám zrovna ji přeložit do veršu, ale prostě už si to upravit, aby to znělo pěkně. A teda, jestli se vrátím k té letní filmové škole, bylo hodně stížností nebo vůbec byly problémy s technickou stránkou letní filmové školy v Jihlavě? Pozorovala jste to nějak? Já jsem tam žádné technické problémy nezažila, až snad u úplně posledního filmu, kdy mě to mrzelo, to byl film Bratří Marxů a tam nějak bohužel technici něco špatně zapnuli nebo vypnuli, takže skoro vůbec nešel zvuk a já jsem se domnívala, protože už jsem takový otrlý veterán, že je to způsobeno kvalitou filmu, protože to byla stará kopie, ale potom najednou ke konci někdo něco přepnul a najednou se splátna linul zvuk, tak to byla škoda, ale byl k tomu scénář, ale stejně jsem z toho měla takový nepříjemný pocit, že vlastně skoro vůbec nešel zvuk, takže já jsem tam tak jako přednášela všechny ty rychlé dialogy a chudáci diváci z toho originálu nic neměli. To se jako může stát, ale ještě jako takový zlozvyk besed, že vždycky ti tázaní si na něco vzpomenou až potom, tak jak jste říkal o těch kiksech, tak ve Varech se mi stalo, že byl takový dokumentární film, který se celý odehrává v Texasu, kde všichni teda mluví příšerně a ti hrdinové byli takový staříci, asi 5 staříků a byly to takové ty mluvící hlavy, kteří vyprávěli všelijaké svoje příhody, takže tam nebyl nějaký děj, jako že by se někdo někoho zamiloval a člověk už pochopil, kdo s kým a o čem to asi je. A každý jako si tam lel svoje, jeden pořád mluvil o tom, jak loví divoké krocany v lese a pak tam byl takový otřesný stařík, který zase pořád vytahoval různá zvířata z nějakých kůlniček, tak to byla taková zkouška ze zoologické terminologie, jako třeba šel do takový kůlny, že vytáhl želvu, tak to naštěstí všichni poznáme, potom zase za ocas vytáhl vačici a teď říkal, a tady mám takovou pěknou vačici, tak jsem byla pyšná, že vím, jak se řekne vačice, nebo že ji dokonce poznám.
Ale pak se tam objevil stařík a na toho byl první záběr, kdy on stojí takhle na zahrádce a teď byl pohled na krajinu a teď on říkal, a když jsem sem přišel před 20 lety, tak tady jako žádní wrigglers nebyli. No a tady zase jsem si řekla, tak to nevím, co to jsou ty wrigglers, tak to se asi po chvíli z toho kontextu to poznám, anebo jsem si říkala, to jsou takový tlumočnický finty, jako tak něco tady řekla, teď bude třeba vyprávět, já nevím, co pěstuje za kytičky, nebo tak, což by bylo taky strašný. A tak jsem řekla takovou jako tu neutrální větu, abyste viděli, jak tlumočníci někdy takhle podvádějí a kam to potom vede. Tak jako jsem říkala, tak když jsem sem přišel před 20 lety, ta krajina vypadala úplně jinak. To mi přišlo takový jako věrohodný tam stromy, tak jsem si řekla, ty možná tam byly ještě menší stromky. No a teď, co čer nechtěl, tak on se tak otočil k té své zahrádce a řekl jako, a já jsem si ty wrigglers přivezl až z Kalifornie. No a teď to už jako bylo teda horší. A teď nabitý kino, tam všichni ti nadšení diváci, kteří sledovali ten nezávislý film. A tak jsem si říkala, no co, tak už to byl prostředek filmu, tak snad už mi věří trochu, tak jsem jim říkala, tak pán hovoří o tom, že si sem přivezl nějaké wrigglery a nemám tušení, jako co to je. A teď on tak pořád stál na tom trávníku a teď tam říkal takový všaký absurdní věci, jako říkal, a teď mám ty wrigglery tamhle a takhle ukázal na tu zahradu, tam jako nic, jenom nějaký kompost tam byl. A potom říkal, a taky už spousta knih se o nich napsala, ale není to pravda, co se o nich píše, já vám to můžu dosvědčit. A všichni už se tam opravdu váleli smíchy. A potom nějak mě došla, tak jsem tak zkusmo říkala, já mám pocit, že to budou nějaké žížaly. Asi jsem si vzpomněla takový ty inzeráty, jako kalifornské žížaly, můžete si i vy vypěstovat jako z naší zásilky. A naštěstí teda byl ve Varech režisér toho filmu a pak když film skončil, já už jsem je teda přejmenovala na wrigglery pro jistotu, jako on pořád říkala, ty wrigglery, jak se jim tam daří výborně, jak je rád, že je má a takhle. Takhle to byla taková jako cimrmanovská epizoda a potom, když jsme vyšli ven, tak jsem se režiséra ptala, on skutečně teda potvrdil, že to jsou žížaly, takže ten dědeček celou dobu tam hovořil o těch žížalách někde, který tam byly neviditelný v zemi samozřejmě. No, tak, takhle to taky dopadá. Jste teďka mluvila o Karlovarském festivalu. Mě by zajímalo, jestli byste mohla tu letní filmovou školu a ten Karlovarský festival nějak porovnat. Který máte třeba radši, kam radši jezdíte, nebo co pro vás který znamená? Jako třeba i z profesionálního hlediska. Tak to by bylo nediplomatické, ale já v tom na Karlovarském festivalu nejradši právě chodím do kina Čas, pokud někdo z vás tam byl, tak ví, že tam většinou běží přehlídka nezávislého filmu, tak ty jsou mi nejmilejší, takže v Termálu, kde běží třeba ta soutěž, tak tam jsem dost málo. A tím pádem mi to trochu tak jako splývá už ty festivaly, protože i to publikum je takové podobné jako v tričkách a v šortkách. To jsou vlastně stejní diváci, jací jsou potom třeba na letní filmové škole. Můžu já? Můžete si vybrat, který film chcete? No, to někdy dostávám takovou otázku, tak většinou je to tak, že ve Varech tam je nás obrovský tým, že tam je těch tlumočníků asi, já nevím, 30 třeba, dejme tomu, protože těch projekcí je tam spousta, tak svým působem je to takové jednodušší, že tam máme jako svoje šéfky, protože to dělá agentura a ti nám vždycky den předtím kolem 5. hodiny odpoledne určí, co budeme dělat ten další den, jenom někdy třeba se stane, že my, co už jsme takový zasloužilí pracovníci, tak třeba když vím, že tam bude film, který bych ráda viděla, tak už je pro mě, tak už je mi milejší, když ho budu i tlumočit, protože k němu mám vlastně blíž, že mi to nikdo nekazí, já už si ho můžu sám jako překládat, nebo ho vidím i dvakrát, pak většinou už ten tlumočník ten film tlumočí dvakrát, je to jednodušší, že už ho zná, zase někdo jiný se nemusí zaučovat, tak třeba někdy si o nějaký film řeknu, nebo se na něj přihlásím a tady v Hradišti akorát jsem říkala Králíkovi, že nechci vidět Ďábly, protože je to film, který se mi hnusí, tak on na to určil jednoho z kolegů mužů.
ale jinak zase to je takové ošklivé a nekolegiální, třeba říkat, tak já budu dělat tohle a tohle, a to už jsem viděla, tam to nechci dělat, tak do určité míry, no, nebo zase potom je otrava, že když teda já jsem přijela do Hradiště, už jsem předtím dělala Greenawayův film Kniha snů, Pillow Book, tak jsem jako byla tou obětí, že sotva jsem dorazila do Jihlavy, tak jsem šla dělat Greenaway, ale tak to pokládám za správné, než aby jako takový těžký film někdo těsně předtím dostal scénář a teď se tím musel prokousat. Dělala jste už někdy film, který se vám nelíbil konkrétně, byste mohla byste nějaký takový uvíst? No tak při tom tlumočení určitě to se stává. To se stává poměrně často, někdy ani nevím, jak ten film bude vypadat, někdy ho vlastně vůbec neznám, jak jsem tady říkala, že když k němu není žádný materiál. A u těch titulkovaných filmů, vím, že jsem jednou, to bylo možná před Karlovarským festivalem, kdy je vždycky takový nával filmů, tak bylo hodně práce, tak jsem z takové loyalty k agentuře, která dělala titulky, dokonce dělala nějaký film se Sylvestrem Stallonem, to ode mě byla veliká oběť, to byl ten film Lapák, se to myslím potom jmenovalo, nebo tak nějak věc, Lapák tuším, no, tak to jako jsem tím nebyla nadšená, ale i to je docela dobrá zkušenost. Ale u těch tlumočených filmů je fakt, že když se mi moc nelíbí na poprvé a pak se opakuje, tak to už se mi teda hodně, někdy hodně hnusí nebo ošklivý. A ještě kdysi dávno, když vy jste byli malé děti a poprvé přišel film Čelisti, tak to byla taková senzace a to se hrálo na různých projekcích pořád dokola. A vím, že s tím jsem vystupovala už potom asi po 20. A to už jsem skutečně jako měla zavřené oči, už jsem jako myslela třeba na to, co mám nakoupit nebo dělat k večeru. Už jsem ho znala naspamět, že už jsem to jenom tak jako odříkávala, jsem věděla, že bude dramatická pauza, tak jsem tak jako tam odpočívala. No, to je pravda, že už člověk ví, jak to jde za sebou, nebo i u toho Greenaway jsem teď zjistila, že tam je taková výrazná čínská hudba, pokud jste někdo tu knihu snů viděli. A ta je velice vtíravá, ta se mi potom ještě celé dlouhé dny vracela zcela nechtěně v nečekaných chvílích, nebo se mi vracejí i různé věty a jako přesně slyším, je to takové neodbytné. Já jsem se chtěl zeptat na váš spánek potom, když vidíte některé takovéhle filmy. No, tak právě už se vyhýbám nějakým strašidelným filmům. Já na ty ďábly se pamatuju. Nepustili na film. No tak tam jsem si to tak nebrala, jsem si říkala, tak ať tam jdou ti, kteří ještě film neviděli, ale tak to bych nebrala tak tragicky. No, to se mi stalo za mladé, já jsem bydlela vedle kina mladých, kde byly projekce pro studenty FAMU, vždycky v pátek dopoledne. A tam nikoho jiného nepouštěli, tam se chodilo jenom na index. A ten já jsem neměla, to jsem ještě nebyla ani na vysoké škole. A protože moji kamarádi tam chodili na ty projekce a to byla taková ta událost, že všichni jako tam chtěli jít a vidět jako nějaký americký film nebo něco, tak jsem se tam taky občas proplížela. Vím, že jednou paní uvaděčka mě vyhnala a pak jsem měla takový pocit satisfakce, kdy jsem v tom kině začala tlumočit i pro ty famáky, tak jo, tak jsem si na to vzpomněla, tak že jsem odtamtud musela jako schlíple odejít a potom jsem tam vlastně chodila jako taková ta paní překladatelka, která seděla na balkóně, tak že se mi to stalo. Jinak si do kina kupuju lístky. A máte, paní Hábová, poprvé, když ten film vidíte a poprvé ho tlumočíte, nějaký divácký zážitek? Dá se to? Taky, no, taky mám. Mám divácký zážitek. Takže určitě. Film vnímáte, myslíte, jako běžný divák, který nemusí překládat? Mám, no a jak jsem říkala, že si někdy o nějaký film řeknu, tak jako já mám ráda, když ten film i slyším, takže vlastně k němu i proniknu a pokud si můžu předem přečíst scénář, tak to je úplně ideální vlastně. Sice už to vím trochu předem, ale pak se nechám překvapit tím, jak to vypadá výtvarně.
což je u těch náročnějších filmů vždycky zajímavé, že má člověk nějakou představu, například u toho Greenaway, abych teda znovu opakovala stejný příklad z nedávné doby. Vy jste říkala, že některé filmy nerada tlumočíte, ale naopak, které filmy máte ráda, na které si zajdete třeba, aniž byste je překládala? A ještě, jak často chodíte do kina, aniž byste tam byla jako překladatel? No, už chodím do kina málo, protože sami víte, co se v kinech hraje, takže hledat tak do filmového klubu, nebo do Ponrepa chodím taky málo, protože vlastně se tam pořád hrají v Praze ty staré filmy, které už jsem dávno viděla, tak nakonec už teď jsem vděčná za to, co se hraje na ČT2, reklama České televizi, nebo někdy tedy na těch jiných programech. Takže v kině jsem tak viděla naposled, když nebudu počítat Karlovarský festival nebo letní filmovou školu, tak jsem šla na Anglického pacienta se podívat. No, to si tak vybavuju, že jsem byla v Biografu. Někdy jdu třeba na nějaké projekce pro novináře, tak to bych mohla třeba taky počítat. Jsem šla na film Emma někdy na jaře. Jaké filmy se vám líbí? No, kromě Woodyho Elena teda. Kromě Woodyho Elena jsem byla nadšená, že ve Varech se hrál cyklus filmů bratří Marxů. To si myslím, že bylo úžasné a záslužné filmů, co by se mi líbilo, musím říct. Monty Python se mi taky líbí a ještě Portrét dámy z poslední doby, to jsem sice taky dělala titulky, tak nevím, jestli se to počítá, ale to je rozhodně film, na který bych šla do kina, kdybych na něm nepracovala. Vy překládáte nejen filmy, ale překládáte také třeba divadelní hry, konkrétně třeba také Petra Šefra, který byl letos v Karlových Varech. Setkáváte se ráda s těmi osobnostmi, jejichž filmy překládáte? A vím, že tam jste se s ním setkala. Je to pro vás zajímavé? Já jsem ani vlastně nevěděla, že tam přijede Petr Šefr, tak jsem se přihlásila na tu tiskovku, kterou nějakou, že ji budu tlumočit, abych už si ji teda užila, a pak jenom jsem ho pozdravila, jsem mu říkala, že jsem překládala jeho hru Angelika a Laskavec, a jak jsem docela i čekala, tak on jako říkal, to byl složitý název a jak jste to vyřešila. To mě potěšilo, že na to hned pomyslel, protože to byl takový název, ve kterém je jazyková hříčka, ale jinak jako, že bych v sobě chovala takovou tu posedlost, že musím hned se na ty tvůrce vrhnout, nebo tak to ne. Já jsem se podívat do zámku, nemůžu si tam... No, co teď teda? Já nedostal. Tady takhle rovním tou bránu, pane. To je opravdu zámek. Podíl je zavříno. Dneska je zavříno, pojďte. Dneska je zavříno. Bodyguard. Jo, kde je teda kamaráde, já si s ním. Nelákal vás setkat se s Woody Allenem? Neláká vás to? Já vím, že se vám to doposud snad nepodařilo. No, nepodařilo, no lákalo, ale jako i o něm platí, že to neberu jako takovou tragédii, že se mi to nepodařilo. Já jsem vám, myslím, naznačila, když jsme se o tom bavili, že spousta lidí si myslí, že já zřejmě si s ním neustále dopisuju nebo telefonuju nebo chodím někam na kafe, to tak vůbec není. Sice jsem mu před časem napsala, opravdu jsem od něj dostala dopis, který už jsem teda použila v jednom televizním dokumentu, pokud ho někdo viděl, nemám ho sebou tady. A když jsem se konečně loni dostala do New Yorku, prostě jsem teda se dopracovala k tomu, že jsem tam jela, tak samozřejmě jsem za takovou hlavní pamětihodnost pokládala ten podnik, ve kterém on každé pondělí hraje na klarinet. A dost mě pobouřilo, že spousta lidí, kterých jsem se ptala, kde to vlastně, to vůbec nevěděla. To jsem si myslela, že to je skandální, že to přece každý, kdo se vyskytuje na Manhattanu, by to měl vědět. Nakonec teda my to neznámí zjistili, kde to je. A ta hospoda, kde on hrával, se přestěhovala do takového Noble hotelu, tak já jsem si ho šla v odpoledních hodinách občíhnout, jak to tam vypadá. Vzala jsem si takové své lepší, méně turistické oblečení, aby mě hned nevyvedli. Tam jsem to proskoumala, kde to je, a řekli mi, že lístky už jsou
vyprodané, ale že tam můžu přijít těsně předtím se podívat, že většinou ještě přijdou další lidé. No tak večer jsem zase jsem vypravila, přišla jsem na to místo a teďka Američani jsou odporní tím, že oni jsou takový ukáznění, to je jako u nás tak hezky a všude mají takové šňůry, takže tam byly takové šňůry a za jednou šňůrou stála fronta jako těch vznešených lidí, kteří měli už ty vstupenky i ti stály za šňůrou a potom takoví ti ubožáci, co neměli nic, tak ty zase stály u jiné cedule, jako pro ty, kteří nemají vstupenky. No, tak jsme tam tak stáli, takový ponižující a teď kolem mě ještě se vytvořila taková skupinka různých jednotlivců a všichni jsme se tvářili tak jako důstojně. Pak jsem zjistila, že to byly většinou Evropané, byl tam nějaký Španěl a nějaký Švýcar a tam dva takový mladí Američani a Kanaďanka, tak my jsme vytvořili takový klub Woodyho Allena. To jsme se tam jako pořád říkali takový jako ježišmar, jako pustí nás tam, no dostaneme se tam. A tak nakonec jsme se tam dostali, abych vás nenapínala. A teď já teda, jak jsem to měla okoukané z takových těch amerických filmů, tak tam byl takový jako pán Nobel v obleku, který uváděl ty hosty ke stolům a nám řekl, že jako my budeme muset být u jednoho stolu, jo, řekl takový ti vyvrženci, že budeme někde sedět tam u vchodu. A tak já jsem za ním šla a ptala jsem se jako v těch gangsterských filmech, jako jsem mu říkala, jako vy jste tady šéf, jako boss. A teď on tak se tak usmál a říkal, no podle toho, jak to myslíte. A já jsem mu říkala tak jako přísně, že nejsem jenom takový obyčejný nějaký návštěvník, ale že jsem překladatelka pana Elena z Prahy, v České republice, to jsem radši dodala. A teď jsem mu řekla, a zde je má vizitka. No a tak naštěstí to na něj docela udělalo ten dojem, který jsem si naplánovala. A já jsem říkala tak, že bych, jestli je to možné, se s ním ráda setkala, že vím, že on prostě tohleto nemá rád, ale že on ví o mé existenci a on říkal, no naštěstí je tady jeho asistentka, tak já s ní promluvím, tak odešel i s tou vizitkou. A pak za mnou přišla asistentka, což byla taková velice milá paní a ta říkala, no to je vlastně škoda, že jdu takhle na poslední chvíli, protože jakmile to představení, ta show skončí, takže on se okamžitě zvedne a odejde zadním východem a jakože prostě nehledí vpravo vlevo a že mizí, aby se lidi po něm nesápali. No ale takže, že aspoň mu to řekne, já jsem tam napsala takový lístek, že ho teda zdravím, ale řekla mi, že je to zrovna špatná doba, protože skončil jeden film, měl premiéru právě filmu Všichni říkají miluji tě. A ještě, jak potom hlásili v televizi a psali v novinách, tak zrovna ten týden měl další soudní stání s Miou Ferrovou, tak jsem si špatně vybrala. No ale viděla jsem ho opravdu, tam byl a hrál a měl tweedové sako a modrou košili, takže vypadal jako Woody Allen. A pak jsem si uvědomila, že jsme všichni měli štěstí, tak my, co jsme tam přišli na tu poslední chvíli, tak jsme byli opravdu jako okouzleně asi víc, než tam ti boháči, kteří si tam objednali nějaké bifteky a teďka tam ještě každý si povinně musí dát asi za $28 prostě nějakou stravu nebo nápoje a tak jsme tam tak jako seděli na tím jídelním lístkem, jako co bychom si teda tak dali, jako skleničku a chlebíček, no tak bychom se teda vešli do té částky a moc jí nepřekročili. Bylo to takové moc pěkné a dojemné, takže vlastně nakonec můj hlavní zážitek je samozřejmě z toho, jak teda Woody tam hrál a dokonce se i usmíval, jako je vidět, že to dělá rád, že mu to svědčí. Ale moc pěkný bylo sedět tam s těmi lidmi z různých míst a všichni jsme vlastně k němu měli tak stejný vztah, tak to mi nakonec přišlo jako hlavní zážitek toho večera. Pak jsme si dokonce vyměnili adresy, které si nikdy nenapíšeme, ale jako to bylo pěkný, no. Jsme tam citovali věty z jeho filmu, no moc hezký to bylo, pak jsme se rozešli a pak ještě je taková bujná Američanka, co tam s námi seděla, ta si teda za těch $28 tam koupila několik skleniček červeného vína, tak potom tam ještě na něj volala jako všechno nejlepší k narozeninám Woody, protože to bylo zrovna v prosinci, no tak se tak jako uculil a pak skutečně vstal, sebral se a odešel, tak
jsme se na památku tam rozsápali nějaký ten jídelní lístek, nebo ty cerulky jsme schrábli, to mám ještě schovaný takový ten lístek, jako nefotografovat pod, já nevím, trestem smrti, nebo tak. Tak to ještě máme na památku. Tak, takhle to chodí s vůdem. Jaký je muzikant? No já to tak nedovedu posoudit, ale tak snad by ho v Redutě někde vzali ještě s tím jeho. Poplaste si to jeho CVčko? Ano, prosím? Poplaste si to jeho CVčko? Ne, ne, oni tam ani nic neměli, to jsme ještě, tam říkali takový ty znalejší, jakože tam prodávají fotku, jak hraje na klarinet, ale tak to zase my tady nepotřebujeme u nás, že jo? Máme ho na jiných fotkách. CDčko tam neměli, no. A já jsem získala teď jako dárek hudbu z toho filmu Všichni říkají miluji tě od britského kamaráda. To tam nehraje on, to je pravda, no. Bylo by to hodně tak náročné zajít si na ten koncert. Nakolik to ty Američany přijde? No tady v tom klubu, já si myslím, že ta vstupenka stojí asi těch $25, no přijde vás to asi... No je to, lidé tam sedí u stolků a právě jedí, což mně to teda přijde takový dost odporný, no, ale oni jsou na to zvyklí. Víme tomu, že, já nevím, něco popíjet, ale tam jako lidi normálně večeřeli. No, takže oni tam hrají jako taková kapela k jídlu svým způsobem. A ještě je tam to riziko, že když se zeptáte, jestli on tam bude ten večer, tak vám to schválně neřeknou. Řeknou, možná bude. Možná ne. No, takhle to je. Když třeba má nějaký jiný závazek a nemůže přijít, tak máte smůlu a můžete šetřit na dalších $50 nebo na další letenku. Jste si pro nás připravila také vaši oblíbenou povídku? A v těch oblíbených je jako víc. A ještě jak jsem vás strašila, tak jsem si pro vás připravila takovou báseň o besedách. Tak si můžete vybrat. No, a taky vy můžete něco. Máte ještě nějaký dotaz? Ne, tu báseň, to právě protože jsem nevěděla, do čeho přijíždím a jak mě tak postrašil ten doktorou, jak líčil teda ten příběh tam s těmi blázny. No, doktorou vůbec byl takový namíchnutý, jak byl v Praze, teď zažil různé ty autogramiáry, tak právě říkal, jaký to jsou strašný situace, nebo i ta čtení, jak básníci a autoři čtou. Tak říkal, že měl čtení v tom centru France Kafky a teď tam byli čtyři. A protože on byl hvězda, tak byl vlastně až jako poslední. A teď před ním třeba četla nějaká obskurní velšská básnířka, která to četla anglicky, pak to někdo četl česky a potom ona ještě... Jako, aby to bylo jako barvitější, tak to četla všechno velšsky, no, tak si to představte a vy čekáte. Tak, já nevím, jestli vás tohle potěší, ale je to taková... Já to mám napsaný dokonce ještě ručně, protože zase stroj jsem odvezla na venkov a teď jsem přijela z Prahy. A přišlo mi to, že se to hodí vlastně na takovouhle besedu, jestli tomu říkáte tomu besedy, co tady pořádáte, beseda, to je takové právě pěkné slovo. A tohle je básnička Američana, který se jmenuje Louis Simpson a mě jí věnoval jeden takový význačný kolega. A moc se mi líbila, tak to je takový hrubý překlad a ona se jmenuje anglicky Before the Poetry Reading, jako před čtením poezie, jak jsme tím začali, jak tam ti básníci a spisovatelé jezdí a teď čtou ze svého díla a dostávají se do zvláštních situací, tak já jsem to přejmenovala, že by se to jmenovalo Před besedou s básníkem. Tak, teď se to pokusím tady přečíst, možná, že něco po sobě nepřečtu. Takhle to vypadá. Toto je beseda s básníkem. Toto je člověk, s kterým se bude besedovat. Stojí na ulici, kde padá déšť, kufr nahoře na autě má otevřený, déšť do něj padá a lidé kolem říkají, kdybyste přijel v pondělí, nebo v úterý, nebo ve čtvrtek, kdybyste přijel ve středu, anebo kdykoliv jindy, kromě dneška, lidi by přišli, protože u nás v Quinnipiacu na fakultě básnění máme báječné publikum na besedy s básníky.
On mezi tím zavřel kufr a strčil jej na zadní sedadlo. To je prázdné, za to na předním sedí Saul Bellow, James Baldwin, strýček Rudy a Fania. Sedí vzpřímeně v kloboucích, neotáčejí se, neboť dobře vědí, kam jedou. I ty bys to měl vědět, a tak ti neráčí odpovědět, když se zeptáš, kam to auto sakra jede. Pak auto poskočí, práskne dvířky s tvým kufrem a jediným rukopisem, zatímco ty tam stojíš. Vrhne se do budoucnosti stále deštivé, v níž mizí zadní světla. A nějaký přihlížející pán s vyhrnutým líncem u kabátu řekne, kdybyste přijel v pátek, v sobotu či v neděli, anebo kdybyste přijel ve středu, anebo v úterý, lidi by přišli, protože u nás na Madagaskaru, na Univerzitě bezpředmětných nadějí, máme báječné publikum na besedy s básníky. Tohle je pán, který vás uvede. Říká, můžete mi povědět názvy knih, které jste napsal? A je něco, co byste chtěl, abych řekl? Tohle je paní, která pořádá recepci po besedě s básníkem. Říká, doufám, že vám to nevadí, ale dala jsem si velký pozor, abych nepozvala žádné krásné, přitažlivé divoženky. Za to přijde pan vikář z Dunstable, letos u nás hostuje, a také zpěváci ze Spolku pro duchovní tvorbu a všichni účastníci semináře o psaní poezie. Tohle je pán, který musí něco ohlásit, říká. Ještě musím něco ohlásit. Za prvé, než začne beseda s básníkem, vyjdete-li ven a půjdete-li velmi rychle 10 mil opačným směrem, pořádají tam koncert a recitaci Wolfgang Amadeus Mozart a William Shakespeare. A během přestávky můžete ještě stihnout zmrtvých stání svědků posledních dnů Ježíšových o soudném dni. Hned po besedě, půjdete-li vlevo kolem Domu kultury a ujdete-li 17 mil, v tělocvičně se podává čaj a krájená školní guma. Minulý týden zde besedoval Dante a týden před ním Sofokles. Přesně za týden vystoupí svatý František z Assisi, a to osobně. Ale dnes večer je mi potěšením uvést pana Willoughbyho, který uvede našeho hosta, pana... Konec. Takhle to vypadá. Takhle jsem si to představovala právě v Telči, no. Taky možná, kdybyste se vydali opačným směrem, tak tam už začne koncert nebo něco. Paní Hábová, mě zajímalo, jak dlouho vám tenhle překlad trval? Já jsem ho dělala vlastně na kousky, dokonce kousek v Jihlavě, to už jsem myslela právě tady na tu naši besedu, a to je takový hrubý překlad, tak ještě třeba se na něm dá něco změnit a vlastně ho ani nehodlám nikde publikovat, ale ta básnička se mi moc líbila, takže jsem si ji napsala aspoň ručně, abych vám ji tady jako nečetla takhle z listu, to by šlo taky. A ještě předtím jsem už jednou se jí trochu zabývala, no, takže... To je těžké, no, tak teď třeba překládám zase další povídky a tam jsem si stanovila takový úkol, že udělám za den 4 stránky, což vypadá tak, že mám ty povídky přečtené, takže vím asi, co nejhoršího mě tam může čekat. Ty těžké věci si člověk vždycky musí vyhledat dopředu a pak třeba dopoledne si ty 4 stránky proberu, že jak si v nich píšu poznámky nebo si tam počkrtám nějaká ta horší slovíčka, potom se na to ještě jednou podívám, jaká slovíčka si vyhledám, nebo se podívám do synonymického slovníku, tam si taky něco najdu a potom to napíšu a potom zase po nějaké době ještě to po sobě přečtu. To je, myslím, taková standardní metoda, no, každý postupuje jinak, ale... Tady u těch překladů asi nejvíc hrozí
nejen nepřesný překlad, ale taky jiné pochopení toho původního textu. Zdá, že vlastně smysl knihy se trošku jinam posune tím překladem. Jak se tomu bráníte? Tak snažím se ho neposouvat někam jinam. No, ale tady právě jsem vám schválně řekla, jak se jmenuje tahle ta báseň, protože sice u nás ta čtení poezie už se myslím taky objevují, ale ani nevím, jak se jim říká, jestli třeba by bylo na plakátě. Tam spíš bylo nějaké sloveso, jakože ten a ten básník čte ze své poezie, no, nebo autorská čtení. Autorské čtení, no, takže by se to taky mohlo mít před autorským čtením a mně se to zase víc líbí jako ta beseda, protože většinou se potom beseduje. Vy nepřekládáte jenom filmy, ale třeba také divadelní hry, jak už jsem říkal, mě by zajímalo. Tam je určitě odlišný způsob přístupu přímo váš k tomu. Jestli radši překládáte divadelní hry, nebo jestli vám to úplně jedno a spíš vás zajímá to, kdo to napsal. No, filmy. No tak snad to ani není zase tak odlišné. A já se vlastně třeba někde o tom přemýšlím, že i při tom tlumočení filmu, tak já už se snažím, aby to i trochu znělo jako už přeložená, dejme tomu, divadelní hra, protože to je vlastně, proto ráda dělám divadelní hry a filmy, že to jsou dialogy a ty mě vlastně baví nejvíc a přijde mi to i snadnější. Tedy mně to přijde snadnější, někdo třeba radši překládá prózu, takže třeba teď letos v létě, když se potýkám s prózou, která je komplikovaná, mi přijde náročnější, nebo jde mi to pomaleji. V 90. roce jste také překládala zpravodajství CNN z Perského zálivu. Byla to úplně odlišná práce, nebo zabavila vás tato práce? Tak to je to patří k té tlumočnické části mého povolání, takže vlastně vedu takový dvojí život, že buď někde tlumočím, anebo zase sedím doma a překládám a celkem mi to vyhovuje, že tyhle dvě věci se doplňují, že zase nejsem tak úplně takový sedavý typ, že bych od rána do večera jenom seděla a psala, takže to tlumočení mě někdy těší, někdy ne, někdy to beru skutečně jako obživu, prostě celý rok se nekonají festivaly, jako je Karlovarský nebo Letní filmová škola, ale i to by asi bylo velice úmorné. Takže, co bych vám to ještě řekla, máte dotaz? No, spíš teda konference, ono, že jako vy to rozlišujete, protože se setkáváte, chodíte na tiskové konference, že je buď tlumočení simultánní, kabinové, že tlumočníci sedí se sluchátky, to já mám nejradši, že sedíte někde v klidu, aspoň většinou teda v nějaké té kabině nebo budce a potom takové to konsekutivní, které já osobně nesnáším a tomu se vyhýbám jenom, když prostě není zbytí, kdy někdo něco vykládá, tlumočník to potom opakuje a teď se tam strapňuje a taky záleží na řečníkovi, jak je protivný. Tam je to vždycky horší, no. U toho simultánního se člověk myslím líp poradí, aspoň já to mám radši. Vy jste se vůbec rozhodla překládat a tlumočit? No, protože jsem to vystudovala. A proč jsem to vystudovala, byla další otázka, protože nějak jsem zase neměla tak vyhraněné zájmy, takže jsem se vrhla na studování jazyku. Rodiče si mysleli, že je to jako pro dívku takové vhodné povolání. A takhle to dopadlo. Je. No, tak. Proč ne? Jako oceňuju ten volný čas, který si můžu vydobít, ale ještě vám můžu říct k tomu, že letos na Letní filmové škole, to jsem si na vás vzpomněla i na tu besedu, že se někdy stane, bo tam jsem si vzpomněla na to, jak mnohdy takové otravnější akce, o kterých si říkám, že je třeba dělám skutečně jenom kvůli výdělku, nebo které jsou opravdu tvrdé a náročné, jako třeba nějaký zubařský kongres, jak se potom někdy můžou vyplatit v takové oblasti úplně nečekané, i jako je film, protože v Jihlavě letos najednou
nečekaně běžel takový propagační dokument o údržbě chrupu. A teď najednou vlastně všechny ty termíny jako někde naskládané v hlavě tak hezky vlastně naskočily, takže jsem se nedostal strašné ke situace, jako všechna ta sklovina, zubovina a takový ty zubní kazy a tak dále, jak vlastně všechno se hodí, no. To je tady u toho povolání právě, to se mi na tom docela líbí, jak se to všechno takhle prolíná, že člověk nikdy neví na to. Ale takový zase tolik není, no. U těch komedií tam si člověk může dovolit třeba to trochu nějak zahrát nebo zdramatizovat a jinak asi ta ironie, ta mě pronásleduje nebo pronásleduje ty mé ubohé diváky, když se mnou u filmu setkají, protože mnohé filmy si to zaslouží a tak někdy je to takové občerstvení. Takže se vám stává, že někdy byste, když herci křičí, že byste do toho mikrofonu taky křičela? Ne, toto snad ne, ono to spíš někdy souvisí s tím taky, jako všechny tlumočníky hrozně rozčiluje, když nějak špatně jde zvuk a někdo za vámi přijde a vynoří se ze tmy jako přířek a klepe vám na rameno a říká vám, jako mluvte víc nahlas, nebo není slyšet, že to opravdu jako není moje věc, no tak to snad ne. A tak na tom hlase se asi lecos pozná. Jak to taky třeba hlasově zvládáte, protože já vím, že na konci Karlovarského festivalu, když jste překládala vlastně ten poslední film Bratrů Marxů, tak byste pomalu nemohla vůbec mluvit. No, tak se tak ztratila hlasivky asi uprostřed festivalu, to je potom opravdu pohroma, no. Co se dá dělat? Že nemáte proti tomu nějaký... Jsem kládovala všelijakými bombony, jako jaký recept po babičce, jako co uvařit, to ne, no tak navštěva lékárny a... Že by to mohla se dělat reklamu nějakému léku, ne? Že by mi ho potom poslali třeba krabici. A když překládáte, tak... Pantenol. To Pantenol, tak. Tak to píšete rukou nebo na stroj, nebo pracujete s počítačem, nebo co máte nejradši, nebo první rukou a pak to přepisujete někam? Již jsem začala pracovat s počítačem, ale ještě neumím třeba středník. A teď jsem se setkala se středníkem právě u té prozy, u těch povídek. Takže zatím, a teď nemám nikoho po ruce zrovna, kdo by uměl ten středník, kteří lidé jsou na dovolené, já jsem na venkově, tam by si těmi venkovany ty taky to neovládají, tak zatím dělám takovou tlustou dvojtečku. A dokonce teďka, protože už jak si představuji, jak to potom budu zase měnit, ono to sice jde vyměnit, tak jsem se přistihla, že už vlastně, že ten středník není ani taková moc česká věc, takže mě to přimělo více se nad těmi dlouhými větami zamýšlet a vlastně je přetvářet, abych ten středník likvidovala. Tak vidíte, co ovlivňuje překlady takovýhle hlouposti. No ale dlouho jsem psala na stroj právě jako Woody Allen, který je tím prostulý, že na počítač už nechce přejít a myslela jsem si, že už taky tak jako dožiju, ale potom už nebylo vyhnutí. No, to krutá doba a moderní. Ještě mi napadla jedna věc. Když překládáte knížku, vy říkáte, že mezi tím třeba tlumočíte nějaké ty filmy a tak, ale jak dlouho to trvá? No, nebo okopávám zeleninu, nebo tak taky, třeba v létě. Jak dlouho to trvá, než přiložíte jednu knížku? No, to je různé. No, tak já právě teďka, protože mám takový termín pro nakladatelství Argo, tak jak jsem vám říkala, tak jsem se rozhodla, že asi ty 4 stránky s tím, že některé dny třeba pojedu do Telči, nebo tak, to nebudou žádné stránky a potom vlastně to člověk musí splnit, pokud teda ví, kdy má něco odevzdat a ještě si nechat čas, ale jako musím říct, že u té jako těžší prózy je to hodně i ty 4 stránky, opravdu. Mně se to nezdá, ale je to hodně. Řádově půl roku nebo jestli? Ne, to ani ne, to bych vlastně měla udělat, to je ale taková kratší knížka povídky Angely Carterové, má se to jmenovat Krvavá komnata. No, takže... No. Já tady řeknu ostatním, jaký je můj názor na Oscary a na tuhle soutěž, tak netrpím nějakými iluzemi. No. Woody Allen se domnívá, jsem samozřejmě se snažila také vyhledat jeho názor, on to uvádí v té knize rozhovoru, jestli znáte tu knížku Woody o Allenovi, tak on má pocit, že vlastně je to
v té akademii tak, že jak se všichni navzájem znají, takže to jsou v tom všelijaké fígle. Tak a taky ani s těmi výsledky nejsem vždycky spokojená. No. Ale někdy jako líbí se mi na tom zase ta profesionalita. Tenhle rok opět po několika letech uváděl celý ten večer Billy Crystal. To si myslím, že je dobrý komik, on si to sám píše, dokonce když si už získal nějakou cenu za svou tvorbu, tak ten se mi líbí víc, než když to dělala i ta Whoopi Goldbergová nebo David Letterman, ten myslím, že byl příšerný. No a to z mého hlediska, když potom to mám tlumočit, tak když to už jsem jako říkala mnohokrát, když je ten humor špatný, tak to je vlastně hrozná fuška. Něco s tím dělat, no. Já sama se tomu nesměju a teďka vím, jako, že záměrem je, aby to smích vzbudilo, to je teda těžké. Paní Havlová, když třeba překládáte, řekněme, nějaký psaný text, stává se vám často, že musíte hledat ve slovníku, nebo třeba co děláte s takovými těmi idiomy, které ještě neznáte? No, když se objeví něco úplně neznámého, tak teď po roce 80 už máme to štěstí, že tady žije taková spousta Američanů, že není třeba si kvůli nějakému výrazu korespondovat s někým, koho znáte v Americe nebo někde jinde, ale to se stává. Tak se můžete nejlepší obrátit se na nějakého vzdělaného živého Američana. A mnohdy je to taky problém, že některé věci neznají. Já vím, že i v těch povídkách Woodyho Allena jsme taky párkrát něco s Američany, z amerického kulturního střediska v Praze luštili a pořád jsme na to nemohli přijít, až nějak potom na to přišli. Teď už vůbec teda nevím, co to bylo, taky nějaký název. Někdy je to těžké, nebo vím, že kolegové třeba, když překládají nějaký starší text, tak takové ty dobové reálie, to se těžko hledá, to už ti pamětníci ani nejsou naživu. A co se týče překladu Woodyho Allena, je to jedno, jestli ve filmu, třeba o literatuře, ono se říká, že Woody Allen má hodně ten New Yorkskou angličtinu, nebo americkou New Yorkskou angličtinu, a slyšel jsem, já nevím, názor, že je vlastně škoda, že se Woody Allen titulkuje a že se nedabuje. Že jeho angličtina je tolik bohatá, že je škoda, že to je právě jenom osekané do titulku. Myslíte si, že je to tak? Tak co si myslí, milí diváci? Schválně. Jste možná taky viděli nějaké filmy i dabované. Já jsem zase, musím říct, nedávno jsem se právě studijně ze zajímavosti dívala na tu jeho erotickou komedii Noci svatojánské, které jsem dělala titulky, tak to běželo v tom cyklu na ČT2 a teď jsem se dívala na dabovanou verzi, tuším, že na premiéře, a tam mě zase pohoršovalo, že to patrně byl nějaký mladý překladatel a teď to je příběh, který vlastně se odehrává v secesní době. A sice jako ten fór je v tom, že oni se tam všichni baví víceméně tak, jako kdyby to byli současní Američané, ale mluví spisovně, nejsou to prostě nějací teenageři, ti lidé, to jsou všechno už dospělé dvojice a teď se tam pohybují v těch krásných béžových secesních úborech a běhají po přírodě a tak na venkovském domě se to odehrává. A tam mě dost dráždilo, když oni si tam říkají třeba takové věci, tak dal jsem si s ní spicha u potoka, nebo tak. Tihle ti jako dospělí lidé, kterým je všem už přes 40, tak to mi přišlo nevhodné, jako dal jsem si s ní spicha, nebo někdo tam zase, Woody Allen, který tam hraje jako vynálezce, on je vlastně bankovním úředníkem, jak se tam naznačuje, takže by tenhle člověk svému příteli lékaři říkal třeba něco jako, tak si to tak neber, ber to víc dospělácky. To si myslím, že taky není vhodné, no tak to je třeba vždycky ten text udržet v patřičné rovině, aby se třeba ti dospělí nebavili jako nějaká parta od někud z nároží v Brooklynu a naopak zase, že třeba já dost nerada bych dělala nějaký film nebo vůbec překlad, kde by pobíhala takováhle mládež 16-letá, tak to bych to musela konzultovat s nějakými svými příbuznými nebo spolužáky své dcery nebo tak.
což ostatně už jsem párkrát dělala u některých filmů, u Jarmuše v Noci na zemi, tak tam si se vzpomínáte na tu epizodu New Yorkskou, jak tam tak šíleně řvou ti protagonisté a teď tam používají samé výrazy, jako ekvivalenty super nebo boží, tak to jsem vyloženě konzultovala se svou neteří a synovcem a ještě jsem to zadala jejich spolužákům a jsme to probírali, abychom našli výrazy, které by tomu odpovídaly. Tak je zase problém, že to rychle zastará, možná za pár let, až se na to někdo bude dívat, tak už to budou archaizmy, no. Nebo vím, že můj kolega Pavel Dominik, pokud jste viděli v televizi ten film, se to běželo pod názvem Americká graffiti, myslím, že takové ty nápisy na zdech, tak ten zase vlastně si vyhledával nebo vybavoval výrazy z té doby 60. let, kdy se ten film odehrává, aby ti lidi tak mluvili a byl film dabovaný a vždycky, když Pavel Dominik je podepsaný pod dubbingem, tak se můžete spolehnout, že to bude opravdu dokonalé. Teď jsme spolu konzultovali přelet přes Kukačí hnízdo, jsem kdysi titulkovala, on teďka k tomu dělá dabovanou verzi. A tak právě říkal, že on si vždycky pohlídá, aby třeba tady u toho filmu z 60. let, aby tam ti lidé, i když jsou mladí, neříkali takové věci jako v pohodě. Jo, aby to byly opravdu dobové výrazy. No. Zase ve Woodym Allenovi, třeba v Annie Hallové, ona je tam taková komická postavička, občas tam říká některá slova, na která ten Woody reaguje a říká jako, ona třeba, myslím, že tam mám slovo správný, nebo teď už to nevím přesně, to se kdysi taky říkala, jako, že něco je správný nebo správňácký, a když ona jako řekne správný, tak on na to říká, pro boha, to se používalo někdy v prehistorii, nebo tak, takže to musí být slovo, které člověk musí někde vykopat. Vzpomenout si na ně, nebo se když tak někoho zeptat. Jak na to Honza narážel, že ty titulky hodně osekávají třeba ten humor nebo takovou tu květnatou řeč, jak se s tím vyrovnáváte, nebo snažíte se tam prospat co nejvíc z toho, aby se to tam zachovalo, nebo jak vůbec máte možnost technicky, aby to zase diváci stihli přečíst? No, já musím říct, že u těch Allenových filmů dokonce mám pocit, že on je výborný autor právě pro titulky. Nikdy jsem neměla pocit, ono se to, samozřejmě, že ty dialogy jsou velice rychlé, ale nikdy jsem neměla pocit, že bych musela vynechat něco, nad čím bych si zoufala, nebo že by se mi zdálo, že teď jako divák, který tomu nerozumí, o něco přijde. A on taky jednou řekl, že když začal chodit do kina, tak hodně chodil na evropské filmy, a že má takový sklon psát ty svoje dialogy jako titulky. Protože byl tak navyklý chodit na Felliniho a na francouzské filmy a číst titulky, takže někdy pak se musí snažit, když už se to opravdu točí na place, aby trošku tam přidal taková ta balastní slova, ta zase, když se uberou, když v těch titulcích nejsou, tak tam opravdu nescházejí, nebo každý inteligentní divák, když ten film vidí, tak jako si domyslí ještě, že tam je něco takového navíc, takový to víte a tak tam opravdu být nemusí, no. Si to můžete někdy zkusit, podívat se na nějaký titulek a porovnat si to s originálem. Vlastně všechno se tam nějak nadspat dá. A překládáte i české filmy s anglickými titulky? Ne, to nedělám. To je, myslím, nejvýhodnější, když to dělají a taky, že to dělají, pokud vím, smíšené dvojice, třeba Češka s americkým přítelem, nebo naopak, tak to je asi ideální, že se spolu domluví. Paní Hábová, ještě možná do revoluce, nebo té doby filmu revoluce, byl víceméně dvorním překladatelem Woodyho Allena pan Žantovský. Teď už asi nemá čas na to, nedělá to a... No tady budete taky mít, jak se vypadáte. Vy jste víceméně převzala tu jeho štafetu. Jaký je to pocit, nebo třeba ten přístup vaší práce, přístup Allenovi váš a jeho, je v tom nějaký rozdíl? To bychom asi tady museli sedět oba, kdybyste nás sem pozvali, ale... Já nevím, tak my o tom spolu nediskutujeme. Já jsem vlastně dlouho ty povídky nechala, pak Michal byl velvyslancem v Americe. A já jsem vlastně původně měla takový projekt, a to bylo ještě předtím, než televize koupila ty starší Allenovy filmy, tak
jsem si myslela, že by bylo pěkné, protože jsem nevěřila, že někdy tady ještě budou uvedeny, že bych třeba přeložila scénář k Annie Hallové nebo k Manhattanu. Ten Manhattan to byl vlastně takový ten první nápad a že by to vyšlo, jako na západě se běžně vydávají scénáře k filmům i s těmi scénickými poznámkami, co kdo dělá, co má na sobě, takže by to tady vyšlo. A než jsem jako prošla celým tím zdlouhavým procesem, jestli teda by to někdo chtěl vydat nebo ne, tak mezi tím přišly do televize ty filmy, takže já jsem vlastně asi 2 roky se zabývala celou dlouhou sérií filmů. Ještě mám pro vás potěšující zprávu, že by měl být ještě jeden cyklus, kde budou filmy, které se tady nehrály, třeba film Alice nebo Jiná žena, to jsou taky pěkné filmy. A potom jsem nějak přišla na ty povídky, jak mě to napadlo, to už nevím, tak jsem si říkala, tak Michal sedí ve Washingtonu, tak už třeba nebude mít čas a zeptala jsem se nakladatelství Argo, jestli by nechtěli udělat ještě jednu knížku a původně to měl být Výbor, protože to jsou vlastně 3 knihy, tady je to Bezpeří, to je ta první, že by to byla jedna knížka, kam bych vybrala povídky, které se mi nejvíc líbí a ty ostatní prostě, že už bychom teda nechali. A pak to vlastně zkazili, nebo jak se ukázalo, tak nám nakonec prospěli západní agenti Woodyho, kteří řekli, že teda nic takového a že už jako nikdy nedovolí něco tak strašného, jako vydat nějaký Výbor, že buď teda vyjdou všechny 3 knížky, nebo žádná. Takže Argo se rozhodlo, že nejprve by se vydala zase kompletní Bezpeří, kde by byly nějaké ty už překlady Michala Žantovského a potom ty moje další, tak já jsem vlastně potom byla nucena ještě dopřeložit i ty zbývající, i ty, které jsem původně nevybrala, ale naštěstí teda jsem byla tak statečná, nebo dejme tomu naopak, jsem nebyla tak zbabělá, že bych si do toho prvního Výboru vlastního nevybrala třeba i některé ty těžší. Já jsem si prostě řekla, že je tam dám, aniž bych je měla vyřešené předem. Tam je třeba ta povídka o původu slangu, která myslím byla jedna z nejtěžších. A teď já jsem jako neměla tušení, jak to budu řešit, ale prostě jsem to dala i do toho svého návrhu a pak vznikla situace, kdy se muselo dělat všechno. Takže už vám tohle to tady vykládám, už jedno takhle to nějak asi bylo. Ale Michal Žantovský, to se ho můžete i zeptat, teď nedávno přeložil jednu aktovku Woodyho Allena, tak nevím, jak to s ní dopadne. Ale ona je součástí vlastně představení, kde jsou asi 3 tyhle krátké aktovky a myslím, že zase prostě ta agentura trvala na tom, aby se to hrálo dohromady. To jsou potom takové problémy, které se těžko řeší, tak třeba vám poví, jak to dopadne a jestli už nějaké divadlo se toho ujalo. Jaké jsou u nás vztahy mezi překladateli? Nezlobí se třeba na vás pan Žantovský, že jste to převzal po ní, nebo naopak měl radost, nebo nebo jste se o tom vůbec nebavili, nebo i s jinými překladateli? No pak dostala jste se někdy do křížku? Jinak se s překladateli nedostávám do křížku, protože tak ty hry, to jsme se nikdy o žádnou neprali, o filmy snad. No já nevím, to jsou stejně věci, které bych vám ani neřekla, to se nedělá, no. Tak doufám, že Michal Žantovský je rád, že takhle je mu teď už vlastně bez práce taky. Vyšly knížky, tam jsme spolu a proč ne? Když se to někdy stává, že se střetnou dva překladatelé a ten vydavatel si vybere toho lepšího, nebo? Já nevím, to by mám mohl vyprávět třeba ten Pavel Dominik, o kterém jsem se zmínila, to je spíš taková ta aféra, jak teď vychází Nabokov, stejné povídky v několika překladech, tak on se k tomu i vyjádřil, teď to bylo myslím i v Mladé frontě, že tam vyloženě teda vyjádřil nespokojenost s jiným překladem. Tak se to stát může, uvedl i argumenty. Tak je to. Myslíte? Nemáte už úžeh všichni? Chcete přečíst povídku, chudáci, kterou přeložila paní Hábová od Woodyho Allena? Co mají říct? Jako ne, teda to by zdvořilí lidé. Tak přečteme kousek právě z toho slangu. Já vám k tomu můžu třeba říct, jak to vznikalo.
No nevím, jestli celou, uvidíme, jak to bude dlouho trvat. Vy jste to všichni četli určitě, vidíte, máte ji doma, koupenou. No, tady knihkupectví někde, u původu slangu. Tak tady, jak vás asi napadne, je asi 8 takových slangových výrazů. Některé z nich ku podivu šly víceméně přeložit do slova a některé zase ne. A ještě je to samozřejmě celý takový úplně bláznivý a pak je tam takový závěrečný, tak třeba k tomu vám můžu něco říct, nebo se vy můžete na něco zeptat. Tak. Kolik z vás se zamyslelo nad tím, kde se vzaly některé slangové výrazy? Například nést kůži na trh nebo vzít roha. Ani já o tom nepřemýšlel a přesto jsem pro ty z vás, které takové věci zajímají, připravil stručnou příručku vysvětlující některé z těch zajímavějších zdrojů. Čas mi bohužel nedovolil prostudovat žádné existující dílo pojednávající o tomto námětu, jako se k vynechám. Podívejme se například na výraz dávat si do nosu. Za vlády Ludvíka Zavalitého kulinární umění ve Francii vzkvétalo v míře jinde nevídané. Francouzský monarcha byl tak otylý, že jej na trůn museli spouštět rumpálem a na sedadlo rvát velkou špachtlí. Typická večeře dle de Rocheta sestávala z tenonké palačinky jako předkrmu, petržele, vola a vanilkového pudinku. Strava se u dvora stala obsesí a o jiném námětu se pod trestem smrti hovořit nesmělo. Příslušníci dekadentní aristokracie konzumovali neuvěřitelná jídla a dokonce se jako potraviny i strojili. V de Rochetovi se dočítáme, že M. Monsant se dostavil na korunovaci jako párek, zatímco Etienne Tisserand získal papežský dispens, aby mohl pojmout za choť svou oblíbenou tresku. Moučníky byly čím dál tím rafinovanější a dorty byly větší a větší, až se ministr spravedlnosti udusil při pokusu sníst šlehačkový dort Jumbo nebo Jumbo, mající 2 metry v průměru. O ministrovi se říkalo, že si to zavinil sám, neboť si dal šlehačku do nosu. Pozdější zjednodušený výraz dát si do nosu označoval nezřízené hodování, ale i ublížení na těle. Ve vyšších kruzích, kde nos byl pokládán za intimní část těla, vznikly zakrátko jemnější souzračné výrazy dát si do kokosu a strkat do hlavy. Zatímco dát si do nosu pochází z francouzštiny, vzít roha je původ anglického. Rohování neoznačovalo před lety v Anglii box, ale hru s kostkami a velkou tubou masti. Hráči postupně házeli kostky a pak poskakovali po místnosti, dokud nezačali krvácet. Kdo hodil 7 nebo méně, řekl slovo žbrnc a začal se divoce točit. Pokud hodil víc než 7, musel dát ostatním hráčům část svého peří a rozhodčí ho rohli. Po 3 rohnutích byl hráč skrknut, čili prohlášen za morálně zbankrotovaného. Postupně se rohování začalo říkat všem hrám s peřím a z per se staly rohy. Vzít roha znamenalo nasadit si peří a později i utéci, ačkoliv není jasné, jak došlo k posunu významu. Když se 2 hráči neshodli na pravidlech, říkalo se, že se zmasili. Tento výraz pochází z renesance, kdy muž dámě, již se dvořil, hladil tvář flákem masa. Pokud se otáhla, znamenalo to, že je zadaná. Jestliže však byla svolná, přitiskla maso k obličeji a přetáhla si je přes hlavu, znamenalo to, že si dotyčného vezme. Maso si ponechali nevěstině rodiče a nosili je jako klobouk při zvláštních příležitostech. Pokud si však manžel pořídil milenku, jeho choť mohla sňatek zrušit tím, že vyběhla s masem na náměstí a hlasitě volala: tvým vlastním masem tě zavrhuji, hujajá. Jestliže mezi manželi došlo k hádce, říkávalo se, to bylo maso. Ze vztahu muže a ženy pochází i výmluvný a barvitý výraz ohrnovat nos, značící pohrdání. V Persii byl dlouhý nos u ženy pokládán za znamení velké krásy. Čím byl nos delší, tím byla žena žádoucnější, ovšem do určité délky. Pak už to bylo legrační. Když muž požádal krasavici o ruku, čekal na její rozhodnutí v pokleku a sledoval její nos.
Pokud se nos nehnul a zachvíjel se pouze chřípí, byl přijat. Jestliže žena nos ohrnula a začala jim nápadníka bušit do krku a ramen, milovala jiného. Všichni víme, že když je někdo nastrojený, říkáme, že je vyfešákovaný. Původ tohoto výrazu je připisován Siru Oswaldu Fešakovi, patrně nejznámějšímu elegánovi viktoriánské Anglie. Tento syn sirupového magnáta poděděl miliony a promrhal je za šatstvo. Říkalo se, že svého času vlastnil tolik kapesníků, že by do nich 7 let bez přestávky mohli smrkat všichni muži, ženy a děti v Ázii. Legendární byly Fešakovy módní inovace. Byl prvním mužem, který nosil rukavice na hlavě. Jelikož měl nesmírně citlivou pleť, nosil prádlo z nejjemnějšího novoskotského lososa, pečlivě krájeného vybraným krejčím. Svými libertinskými postoji se zapletl do několika vyhlášených skandálů a nakonec zažaloval vládu kvůli právu nosit klapky na uších při osahávání trpaslíka. Fešak nakonec zemřel v Chichesteru jako zlomený člověk a z garderoby mu zbyl jen chrániče kolen a sombrero. Být označen za vyfešákovaného je tedy poklona a takto ustrojený člověk může ostatní ve společnosti dát na frak. Tento výraz z přelomu století vzešel ze zvyku napadat obušky ve fracích oděné hráče každého orchestru, jehož dirigent se usmíval při Berliozovi. Dávat na frak se brzy stalo oblíbenou večerní zábavou, lidé se na to oblékali do parádních šatů a brali s sebou hole a šutry. Tento zvyk opustili až na koncertě v New Yorku, kde všechny smyčce náhle přestaly hrát a následovala přestřelka s prvními 10 řadami posluchačů. Policie melu ukončila, ale až poté, co byl jeden příbuzný J.P. Morgana raněn do měkkého patra. A pak aspoň nějaký čas se nikdo nepokoušel někomu dát na frak. Pokud vám něco z toho, co vyvozuji, připadá pochybné, možná přestanete číst, mávnete rukou a prohlásíte. A šmitec. Tento nádherný výraz se zrodil před mnoha lety v Rakousku. Kdykoliv muž působící v bankovnictví ohlásil zásnuby s nějakou cirkusovou tunťou, bylo zvykem, že její přátelé obdarovali dmychadlem a zásobou umělého ovoce na 3 roky. Legenda praví, že Leovi Rothschildovi po ohláškách nedopatřením dovezli krabici s violončelovými smyčci. Když ji otevřel a neshledal v ní tradiční dar, zvolal: co je toto? Kde je mé dmychadlo a ovoce? Nestojím jim za víc než šmitec? Šmitec se v mžiku ujal jako humorný výraz, užívaný po hospodách nižšími vrstvami, které Rothschilda nenáviděli, neboť po učesání si nikdy nevyndal hřeben z vlasů. A šmitec posléze označoval situaci, ve které máme něčeho pokrk. Inu, doufám, že vás bavilo číst si o původu některých... Je to tady, hlasivky, o původu některých slangových výrazů a že vás to podnítí k vlastnímu pátrání. A pokud jste zapřemýšleli o výrazu zmíněného v úvodu této studie, jít z kůží na trh, tak ten pochází ze stařičkého burleskního výstupu komiků Chase a Roa, kteří hráli 2 střeštěné profesory. Bill Rowe ve fraku nesl na zádech nůši. Dave Chase, který slavil velké úspěchy se svou uvozovkách nedoslýchavostí, se zeptal: ach, herr profesor, co pak vy to nesete? Row: to já jdu s nůší na trh. Chase: s kůší na trh, mein Gott. Diváci se při takovémto dialogu přímo svíjeli a ve hvězdné slávě dvojici zabránila pouze předčasná smrt zardoušením. Tak, jste doufám pochopili, že to nemá být legrační tady ten dialog, že je teda zardousili ty komiky. Takže jenom tady vám k tomu řeknu, abychom z toho nedělali seminář, jakože ten Oswald Fešak, kde je ten výraz vyfešákovaný, tak ten se anglicky teda nejmenuje Fešak, ale tady právě je napsaný jako záměrně anglicky Feshutsk, teda kdybyste to viděli napsané, jinak je to anglicky výraz spiffy, jako to look spiffy, být vyfešákovaný, čili bude Ellen ho tam
nazývá, nebo dal mu jméno Oswald Spiffy, takže to je předělané tak, aby teda tam mohlo být to vyfešákované, takže jsem předělala například to jméno. Některé ty věci, to ohrnovat nos, to je naštěstí hodně podobné. A tady někde, a já už si to nepamatuju, tady jsem dokonce musela přemyslet jednu větu, aby mi to zapadlo, a já už vážně nevím, která. To jsem si měla si doma podívat, že bych vám to tady prozradila, takovéhle tajemství. A to s tou kůží a nůší, to byla jedna z nejhorších věcí, protože to v originále je takový legrační, nepřeložitelný výraz cat's pajamas, jako kočičí pyžama, takže oni v tom rozhovoru mají takový naprosto záměrně nevtipný dialog, kdy ten jeden komik se jako ptá jako herr profesor, co to nesete, a on mu jako říká místo ne cat's pajamas, kočičí pyžama, ale jako chaps, it's the chaps pajamas, jako pyžamo nějakého člověka, on místo čep rozumí cat jako kočičí a říká mu jako kočičí pyžamo, mein Gott, jo, takže je to takováhle vlastně příšerně zašmodrchaná věc, takže jsem jí dlouho řešila, že jsem, jak jste se ptal, na ty slovníky hledala všelijaká česká rčení, kde by se to jedno rčení ještě podobalo jinému, aby se to dalo nějak takhle doplnit. A tak to teda vypadá. Tak. Ještě jestli můžu jednu otázku. Tady ty slangy, to je jedna věc, ale druhá věc, která se v amerických filmech často objevuje, jsou vulgarizmy. Jak si s vulgarizmy radíte a jakou máte třeba v tomhle ohledu v češtině velkou slovní zásobu, nebo jak to obíháte? Slovní zásobu, tak velkou pomocí je mi teď, co vyšel už před několika lety, Šmírbuch Patrika Úředníka, to je takový ten náš vlastně zatím jediný slangový slovník, ale někdy taky se ptám svých kolegů a mám pocit, že tam je spousta výrazů, které možná už jsou zase už teď zastaralé, že bych si netroufla je použít, no většinou se snažím teda vrazit třeba do nějakého titulku něco, co jsem skutečně na vlastní uši slyšela, nebo už to mám ověřené, než abych si tam našla třeba nějaký hodně barvitý výraz, o kterém netuším, jestli si ho úředník někde nevybájil, nebo jestli ho neslyšel v nějaké zapadlé hospůdce, tak podle toho. A taky samozřejmě je pravidlo, že mnohé ty vulgární výrazy ve filmech zase se nemůžou překládat úplně tím nejhorším, co my máme v češtině, protože oni už za ta léta, co se používají, tak poklesly, že už se dají nahradit něčím takovým přijatelnějším, co by mohla říct i nějaká třeba mladá paní nebo tak. Jako nesmí se to přehánět a navíc potom zvlášť v těch titulcích už to působí hrozně násilně, když je toho tam moc, no, tak to snad každý pochopí, že to není v každé větě, to patří to k těm slovům, která se trošku zmírňují a i někde vynechávají, protože stejně každý zná, jako ne pořád vynechávají, ale jaké jsou filmy, to takový můj nejhrůznější zážitek byl s filmem Mafiáni, kde byli opravdu samý mafiáni a ty se jako jinak nebavili, takže tam v každé větě bylo toho fuck asi třeba asi to bylo čtyřikrát a tak to tam nemůžete mít, to by potom bylo nechtěně až komické, to by se všichni v kyně smáli, už by nic jiného nečetli a my třeba čekali zase na nějaký další výraz a ten zbytek toho děje a textu už by je pod stůl. Že by se dá se chvíli k konci, připravte si ještě pár otázek, já mám asi poslední svojí. A to trošku takovou už zvolníme, když nepřekládáte, tak vy jste říkala, že třeba okopáváte záhony, nebo mě zajímalo, co ještě děláte, při čem si odpočinete? Při čem jiném? No tak tady někde se pohybujíme dvě děti ještě s kamarádkou, takže to no, odpočinek, jak tak vypadá. Já se třeba i odpočinu při práci v domácnosti, takže mě celkem tak nevadí jako mít nádobí nebo vařit, to dělám docela ráda, nebo jít na nákup.
A přitom někdy i člověk mnohdy na lecos přijde na nějaké řešení. Ono to jako není tak, jak někdy je ve filmech, jak spisovatelé vždycky sedí, nebo i překladatelé už se vyskytli ve filmech, jak vždycky sedí nad psacím strojem a ty tak jako strašně přemýšlí a ve starších filmech kouří, nebo tak se drží za hlavu a pak, že to přijde, tak to není. To někdy ten nápad vlastně se skutečně vynoří někde v samoobsluze. Někde to v hlavě jako zůstane, ale jako tak se to nedá řešit. Teda taky znám ty situace, jako že člověk sedí a teď se jako říká, teď to musím vymyslet, nebo prostě nemůžu jít spát. Nebo si to píšu na papírek. Už zase nemluvím teda o odpočívání, ale jenom tak přemýšlím o takových situacích hrozných, které jsem zažila. Jestli ještě budou hrát někdy v televizi dokument Neznámý bratři Marxové, tak se na něj podívejte, pokud jste ho neviděli. Tam teda byly strašné situace. Ty nejstrašnější jsou tady ještě v knížce, se to dá nějak udělat, ale situace, kde je třeba nějaká slovní hříčka, teď je to ještě doprovázené vlastně na plátně, obrazem něčím konkrétním, jako tady v těch Marxech to byl telefon a teď k tomu slovní hříčka, ten telefon se prostě nedal nahradit, jako třeba na té knížku panu Kaplanovi, pan Kaplan má třídu rád, kde se dají celé situace, vlastně celé stránky nahradit teda něčím nově vymyšleným, což je sice taky náročné, a pak to záleží na invenci toho překladatele, ale hrozné je, když teda vám to stíží ti filmaři tím, že tam dají nějaký předmět nebo zvíře a co s tím, a co se nedá obejít. Takže pak musíte vlastně víc z toho telefonu a kolem něj vybudovat nějakou hříčku. Tady to byla taková hříčka, že jsem tam pak nakonec měla slovo fouň a tam šlo o to, že to slovo bylo zkreslené a ve chvíli, kdy ta postava řekne slovo fouňa, až jsem tam musela před něj něco naskládat, nějaký slabiky a větu, tak aby se najednou, protože je to jakoby televizní soutěž, objevil telefon, aby to dávalo smysl, tak to byla strašná chvíle v mém životě. To bylo opravdu hrozné. No. A jinak platí takové pravidlo, že když teda někde to opravdu nejde a musíte to nějak trochu ožuli, tak se pak asi snažit zase na jiném místě to vynahradit nebo jinde zase můžete něco přidat. Až vás to napadne. Otázka je, jak se dá rozšiřovat slovní zásoba, tak ta odborná to přichází tak namátkově na různých konferencích. Třeba ty lékařské pokládám za zajímavé. Ty se potom hodí skutečně, jak už jsem předtím řekla, i v úplně jiném oboru, v nějaké knížce a i některé ty protivnější věci, jako bankovnictví, kterému vůbec nerozumím, to už radši teda ty zuby, které jsou taky složité, nebo já nevím, jsem na nějaké konferenci o lécích pro astmatiky, tak to je taky těžké, ale tam se dá zvládnout prostě nějaké množství slovíček a ty potom zase zapomenete, to ta hlava na to není tak uspůsobená, ale to mám někde na papíře a jinak festivaly, filmové festivaly mám taky ráda z toho důvodu, že ty scénáře ráda čtu a z těch si třeba i píšu všelijaká slovíčka nebo celé věty, jako sleduju, jak se jazyk vyvíjí, nebo jsou tam i vysvětlivky. Takže ty nové slangové výrazy vlastně nejvíc z filmů, no, ty jsou, myslím, takovým největším přínosem. Jak překládat jména třeba interpretů americké a západní hudby? Přikláníte se, aby se Dolly Parton jmenovala Dolly Parton nebo Dolly Partonová? Aha, tak ne, překlad, takové to přechylování, tady jako pán se ptá, jestli jste neslyšeli, jestli ženy američanky by měly být třeba Dolly Partonová. No já jsem pro, protože pak někdy vznikají situace, kdy to jasné není. No, to jsou i některá jména, která jsou mužská i ženská, u těch méně známých, to jsou potom, myslím, takové nepříjemné situace. Já jsem teda pro,
Ono někdy tak v prvním pádě by se to možná dalo snést, ale ti, co právě to hájí, že by se to nemělo přechylovat, tak potom, jakmile už je to v nějakém jiném pádě, tak ty věty vypadají hrozně. Co s tím? O Woody Allenovi, nebo zvláště o Woody Allenovi a o bratrech Marse, o kterých jste říkala, že jsou vaši největší favority a jejich filmy máte nejradši. Mě by zajímalo, proč právě je. No, oni jsou i Woodyho předchůdci, on konec konců stejně jako já je pokládá za svoje miláčky, má je velice rád a asi tak jako já jsem se šla podívat na něj do toho klubu, na Elena, jak hraje na klarinet, tak on zase říká, jaké to pro něj bylo, když třeba poprvé se setkal s Groucho Marxem, tak to docela chápu. No, tak o těch se dá těžko povídat, protože bohužel ty jejich filmy jsou tady prakticky neznámé a nevím, jestli se v tom něco změní. Nevím, co se pro to dá udělat. Asi tu a tam udělat nějakou přehlídku. Že se vám líbí jejich specifický styl humoru? Ten styl humoru se mi líbí moc. Ale jako to nerozvádím, protože to, nevím, jestli někteří z vás některé ty filmy viděli, tak to myslím nemá cenu, tak jako teoreticky, nebo to tady přehrávat. Že bych přinesla scénář, to nepřinesla, z něho přečítala, to už není ono, no, chce to vidět. Takže poslední otázka. Ale jenom teda, jestli už jste viděli, myslím, že teď se teprve začíná hrát ten film, všichni říkají miluji tě, tak tam aspoň něco z nich diváci budou mít, když vlastně bez znalosti těch jejich filmů to není úplně ono, ale ten závěr je právě takový marxistický, kde jsou všichni převlečeni s tím knírem za Groucha Marxe, tak jestli na film teprve půjdete, tak ke konci je tam scénka, kde i já jsem psala takovou recenzi do Lidových novin, kde jsem připomněla, jak je Woody Allen i skvělý komik, jak je vidět, že začínal, skutečně jak se protloukl těmi lety, kdy vystupoval v různých klubech a on tam opravdu dokonale imituje Groucha Marxe, takže tam ke konci je silvestrovská oslava, on tam bude jako nějaký brejle a knír a baví se tam s Goldie Hawnovou, tak on opravdu dokonale napodobuje hlas a i mimiku Groucha Marxe, tak to můžete ocenit, budete zasvěcení. Jestli už se opravdu nechcete na nic zeptat, tak dnešní beseda končí a velice děkujeme paní Daně Hábové. Taky děkuji.